Park Střed žije a připravuje se na své znovu obnovení, které už je zcela jisté. Projekt města Most uspěl v soutěži nadace Proměny Karla Komárka a ta na obnovu Mosteckého parku přispěje částkou 25 milionů korun. V červnu zde proběhla už podruhé akce s názvem Víkend otevřených zahrad, která se koná na celém světě a zve lidi do veřejných prostorů ke společenským i kulturním setkáváním. V parku Střed zahrál lidem Big Band Zdeňka Telga, konal se dětský orientační běh, připraveny byly výtvarné dílničky i ekologická vzdělávací stezka pro děti. Prezentovala se i sama nadace Proměny Karla Komárka, která má z mostecké iniciativy na znovu uživení parku dobrý pocit. Proces výběru nebyl jednoduchý. Do soutěže byly přihlášeny desítky jiných měst. Čím Most vlastně vyhrál? Postupně jsme přicházeli na to, že je tady skutečně jako velký potenciál, že lidé chtějí změnu, že je tady jako opravdu touha, aby se Most nebyl vnímán pořád jako město někde na okraji, ale že prostě lidé by si tady přáli žít líp a chtějí toho být součástí, nebo aspoň tak jsme to vnímali a je to i jedním z principů nadace, že chce vtahovat lidi do dění, takže si myslíme, že je to dobře nastartováno a že to má zkrátka šanci na úspěch a na dobrý výsledek. O tom, že znovu obnovení parku má svůj smysl, svědčí nejen taková akce, ale i pocit vedení města Mostu. Já jsem o tom přesvědčený, jak bychom nebojovali o tu grantovou podporu. Jsem moc rád, že se nám to povedlo dotáhnout až do toho zdárného konce. No a jak vidno, dneska tady máme nějaký první event, kde budeme hovořit o tom, co by si lidi představovali. Nastíníme tady nějakou budoucí vizi toho parku a já věřím, že všechno půjde tak, jak je naplánováno a v roce 2022 se tady sejdeme a slavnostně park znovu otevřeme. Součástí parkového setkání, kterému oproti loňsku přálo i počasí, byla například i panelová diskuze o budoucnosti parku. K vidění byla výstava starých fotografií a příběhů pamětníků parku z doby jeho vybudování. Studenti základní umělecké školy Floriana Leopolda Gassmana zahráli divadelní představení. Velký zájem lidí budila i procházka parkem s odborníkem na stromy a jeho odborným výkladem. Roste tu totiž například jinan dvoulaločný a několik dalších docela unikátních dřevin. A jak dendrolog zhodnotil samotný park a zdejší dřeviny? Ocenil především rozmanitost, která je zde k vidění. Tady je vidět ta koncepce, ty dřeviny, je to volná kompozice, vytváří to příjemný prostředí, kde se střídají jakoby stanoviště jak stinný, tak sluneční. Je tady spousty prostoru právě pro podobné akce, jako vidíme dneska. A líbí se mi to tady. Park Střed byl tedy dějištěm další akce, setkání lidí. A od toho parky vlastně jsou.